Tak za prvé, sám říkáte, že rozhodující jsou výsledky a ano. Z tohoto hlediska pokladní plnění státního rozpočtu je ten výsledek. Hmm. Ale dám vám za pravdu v tom, že jsem sám veřejně několikrát kritizoval podinvestovanost české ekonomiky. Na investicích se nemá šetřit. No a teď se situace, musím to zaklepat, zaplať pán Bůh, zlepšuje, takže investiční dynamika už je poměrně výrazná. A jak víte, když jsem mluvil o programovém prohlášení vlády, tak jsem tam řadu věcí kritizoval, ale současně jsem ocenil desetiletý investiční program, který tady ještě nikdy nebyl. No, státní rozpočet, vláda a celá česká ekonomika se opírá jaksi o solidní hospodářský růst. Přesto máme rozpočtový deficit. Není to tak, že projídáme tu možnost vytvářet si tak rezervy ještě do budoucnosti. Jednou opravit. Přesto máme plánovaný rozpočtový deficit, což není totéž jako skutečný. Víte, já tohle to moc nepřijímám. Já vám rozumím. Já jsem na stejnou věc upozorňoval Andreje Babiše a on mi na to řekl naučenou větu, že hodnotím výdaje a příjmy státu v pololetí a že na závěr roku se to zlepší. Zajímalo by mě, jak to může vědět. A zajímalo by mě, jestli ten rozpočet není plánovaný deficitně právě proto, že už ví, že bude trochu lepší, aby to politicky prodal. Ne, to je můj názor. Naopak, pane Soukupe, teď je sice k 1. září přebytek asi 15 miliard korun, ale každý, kdo se někdy zabýval rozpočtem, ví, že ve druhém pololetí roku je takzvaná mikulášská nadílka. Víte, co to je mikulášská nadílka? To se prostě čerpají někdy ne zcela užitečné výdaje. No a díky tomu se rozpočet dostává do schodku. A kdy se může udělat zásadní reforma veřejných financí, pokud ji tedy podle vašeho názoru potřebujeme, když ne teď, když máme tento hospodářský růst? A já upozorňuji na to, že ekonomové, včetně vládních organizací, třeba Výboru pro rozpočtové prognózy, který zřizuje přímo ministerstvo financí, říkají, že odhad hospodářského růstu už na příští rok je nadhodnocený, že tak vysoký nebude. No, tak to mají pravdu a víte proč? Protože už teď začíná obchodní válka mezi Amerikou a Čínou a tato obchodní válka podle mého odhadu může vyvolat až celosvětovou ekonomickou krizi. No, ale pokud jde o to, jestli máme dosáhnout toho vyrovnaného rozpočtu skokem anebo postupným přibližováním se, já bych tady citoval přísloví: příroda nemiluje skoky. A i ekonomická příroda nemiluje skoky. Takže počkejme si, jaký bude výsledek a já budu samozřejmě naléhat na to, aby v příštích letech byl plánovaný deficit opět o něco nižší. Víte, pane prezidente, i velké věci se sestávají se souboru malých věcí. No právě. A teď u toho státního rozpočtu. Já bych chtěl, aby to nebylo politikum, ale abychom hovořili reálně jako ekonomové, aby to byla pravda, aby nám občané mohli důvěřovat. Tak já znova opakuji. Státní rozpočet je příjmy minus výdaje. Záleží na tom, jestli jsou výdaje větší, pak je deficit, jestli jsou výdaje menší. Deficit je, tak. Nebo schodek je příjmy minus výdaje. Vy jste řekl, státní rozpočet jsou příjmy minus výdaje. Promiňte, samozřejmě, tak. Deficit, rozdíl mezi nimi. To je logické. Doufám, že mi diváci porozuměli stejně, jako jste mi lépe porozuměli. Lépe než já, ano. No, a těm příjmům. Víte, jedno velké politikum, možná šikovné politikum, je EET. Musíme zabránit daňovým únikům. Musíme zabránit tomu, aby příjmy nás všech nepoctivcům neunikali. Musíme udělat kontrolní hlášení. Víte, ale to je politicky velmi, velmi možná vlídné, velmi populární. Mediálně to zaznamenalo veliký ohlas. Ano, proti tomu nic. My jsme o tom hovořili už několikrát. EET je správná cesta. Skutečně se nesmí jaksi krást nebo zkracovat oprávněné příjmy státu. To je v pořádku. Nicméně, já když jsem se podíval na to DPH, tak jsem si vzal mé oblíbené čtení před spaním, což jsou zprávy NKÚ. A tam NKÚ dokonce upozorňuje na to, že například
stát zcela zaspal při výběru daní při postupující digitalizaci. Konkrétně tam uvádí ten případ, že až 100 miliard korun možná u DPH uniká do zahraničních e-shopů. Víte, to je tak, že pokud si Čech objedná v zahraničním e-shopu zboží, ten zahraniční e-shop by měl českému státu odvést DPH, což tedy nedělají, a možná v tom je až 100 miliard korun. Ale na ty hospodské jsme si vyšlápli. Rozumíte té otázce? To neznamená, že necháme hospodské být, ale že zahrneme i e-shopy. No, ale o tom já jsem doporučoval Andreji Babišovi, a také jsem mu tu zprávu NKÚ dal, aby se na ní podíval, a sám jsem ji citoval ve své zprávě o stavu Unie, chcete-li to tak nazvat. V každém případě si myslím, když se vrátím k těm daním, že existuje objektivní kritérium, podle kterého můžete poznat, jestli je nebo není zlepšený výběr daní. Když si srovnáte tempo růstu daňového výnosu a v první řadě DPH, protože to, jak víte, je nejvýživnější daň, tak když je tento růst vyšší než růst hrubého domácího produktu, pak to znamená, že se výběr daní zlepšuje a naopak. No ano, ty makročísla, víte, já jsem trochu u těch politiků alergický, že se máme dobře, že jsme nejbezpečnější země světa, že tady uprchlíky nemáme, že nám ekonomika stoupá jsme a tak dále. Jsme šestá nejbezpečnější, teď už se zase pro změnu říká, že sedmá. A my jste mě sám, pane Soukupe, nedávno citoval výzkum Masarykovy univerzity, kdy, a já jsem tomu nechtěl věřit, 90% našich občanů se cítí šťastně. Je to tak? Ano, je to tak. Nicméně, já jsem to uvedl jako příklad, že ty řeči politiků, které jsou primárně určeny pro jejich voliče, chci rozebrat jaksi na konkrétní věci a na konkrétní výsledky, abychom o nich mohli hovořit. Jedna věc je tedy až 100 miliard, které bez nějaké velké pozornosti médií, novinářů i politiků unikají v zahraničních e-shopech a pravděpodobně ta částka poroste. Český hospodský jim neunikne, čínský e-shop nebo americký e-shop asi ano, tak se možná proto o tom nehovoří. To je to, co mi na těch politicích ale vadí. Ano, a mohl ten bych uvádět další příklady, Apple, Google a tak dále. Ale nezapomeňte, a to je právě ta zpráva NKÚ, že stejné miliardy se vyhazují na naprosto nepotřebné informační systémy. Já jsem, pane Soukupe, dělal 20 let u počítače, takže mě asi nikdo neopije rohlíkem. No a když si myslím, že se tady dokonce někdy i v jednacím řízení bez uveřejnění, jak se tomu učeně říká, to znamená, nevypíšete na to ani veřejnou soutěž, vyhazují miliardy a desítky miliard. Kdyby to bylo k něčemu, neřeknu ani slovo, ale ono se to pak založí, nepoužije se to, není to kompatibilní. Tady unikají krvavé peníze. No vidím, pane prezidente, tak se pojďme bavit o těch výsledcích. Vidím, pane prezidente, že máme stejné čtení před spaním zprávy NKÚ. Já vám, pokud si dobře pamatuji, tak NKÚ v té zprávě píše, že v České republice existuje přes 70 informačních systémů různých těch databází. Daleko víc, které, pane Soukupe. No, daleko víc, NKÚ uvádí jenom některé. Informační systémy ve smyslu registru. No. Uvádí některé, které pořízení stálo 110 miliard korun a roční provoz 13 miliard. Ano, správně. To jsme spolu máme stejné čtení před spaním. Jistě. To jsme spolu kritizovali už před půl rokem. Mě by zajímalo, co se s tím stalo, když říkáte, že vláda má jedničku s hvězdičkou. Ono se totiž nestalo vůbec nic. Tak stále to pokračuje. Jedničku s hvězdičkou má za rozpočet, abychom byli konkrétní. No a pokud jde o informační systémy, já budu opakovat svoje, ostatně soudím, že Kartágo musí být zničeno. Ano. To znamená, že musíme redukovat dotace na obnovitelné zdroje, že musíme snížit přebytečný počet státních úředníků, že musíme omezit při nízké nezaměstnanosti sociální dávky, které vedou k parazitnímu způsobu života, a mimo jiné, a to už jsem říkal, mimo jiné musíme provětrat vyhazování peněz
na informační systémy. No, to je základní věci, kterou jsem říkal na začátku. No to, že to říkáte, je jedna věc. Druhá věc, co se stane, jestli se to podařilo prosadit, jestli se v té věci něco děje. No tak vláda protože říkají důvěrou, to všichni, upřímně řečeno. Vláda s důvěrou je zde od 11. července a musíte uznat, že někteří ministři se báli možná oprávněně radikálních zásahů. No a uznejte, že zrušení některých zakázek by byl radikální zásah a spustil by se řev různých lobbystických skupin. No to je sice pěkné. Já jsem se Andreje Babiše ptal. On mi říkal, že vláda, která vláda bez důvěry, byla skvělá vláda. Že byla online, že jim posílal SMSky, že ho všichni poslouchali. Tak jsem tomu rozuměl. To znamená, pokud mi toto předseda vlády řekl, že ta vláda byla skvělá, tak nedělám velký rozdíl mezi vládou s důvěrou nebo bez důvěry. Pan premiér mi v podstatě vysvětlil, že ta vláda bez důvěry fungovala podle něj lépe než ta vláda s důvěrou, protože. Pan premiér tak by si samozřejmě mě přál, tak, aby vláda byla jednobarevná. Já ho taky chápu, protože já jsem takovou vládu 4 roky měl a vím, že je to pohoda. A my jsme u těch zpráv NKU. Já jsem si třeba četl, týkal se to zemědělství, že jeden příjemce dotace rekonstruoval lesní cestu za 3 000 korun a druhý za 13 000 korun. Je to ve stejné zprávě, kterou jsme četli. A takových případů je tam celá doba. No tak já jenom protestuji, že vláda má jedničku s hvězdičkou. Za to, že prosadila státní rozpočet, možná ano, ale za to, že jí čeká celá řada těchto úkolů. To tak ona ještě neprosadila státní rozpočet, počkáme si na hlasování. To, co jsem řekl, je moje anticipace. Ale když ke mně přicházeli šéfové NKU, tak na základě jejich zpráv jsem vždy vyžadoval podání trestního oznámení. A ptal jsem se Mílikali, zda se to děje i při jednání současné vlády, a dostal jsem odpověď, že ano. Takže jednak NKU sám může podat v případě plýtvání trestní oznámení. No a za druhé trestní oznámení může podat i vláda nezávisle na NKU. To ano. Teď ano, samozřejmě policie šetří nezákonnosti, pokud někdo podá trestní oznámení, včetně NKU nebo vlády. Tak policie šetří nezákonnosti, které už se staly. Vláda je od toho, aby se v nich nepokračovalo. To je, já nehodnotím totiž vyřešení věci podle toho, jestli někdo podal trestní oznámení. Trestní oznámení vždycky řeší věci, které už se staly. Mě zajímá, aby už se to neopakovalo. A v tomto, upřímně řečeno, moc velký posun nevidím ani u té korupce. Mimo jiné, když hovoříme o korupci, nakousli jsme EET, postup finanční správy, výběr daní. Zaregistroval jste zprávu o postupu finanční správy, ať šlo o zajišťovací příkazy, různé další administrativní pokyny, které jsou velmi tvrdé, až soudy zasahují. Budiž, nechme to být. Ale zpráva, finanční zpráva, myslím, v Hodoníně se dotazovala svatebčanů, co pili a kontrolovali to podle účtu na té účtence. Když se toho média chytli, že je to neuvěřitelné. A ministryně Schillerová skutečně trošku hodila zpátečku a říká, že vláda, že finanční správa má postupovat trošku citlivěji a tak dále. Tak víte, co řekl šéf finanční správy pan Janeček? Nedomnívám se, že by tento postup byl necitlivý. Zvolili jsme tu nejméně obtěžující formu. V hraničním případě jsme je mohli nechat předvést policii. Myslíte si, že ten pán je normální? No, on má jinak velmi dobré výsledky v jiných oblastech, ale toto je nenormální, v tom s vámi souhlasím. Ale jenom bych navázal na naši předchozí diskuzi. Vy správně říkáte, debatujme o tom, co bude dál. No a já vám říkám, že cestou k tomu, aby se toto neopakovalo, je výrazné omezení těch jednacích řízení bez uveřejnění a nahrazení seriózním tendrem, tedy veřejnou soutěží, protože i tam můžete ušetřit, a zpráva NKU to také uvádí, velice výrazné částky. Co jsem slyšel? Když jde u největšího tendru, který se teď ve státní správě chystá, to je tender na mýto. O tom, proč stát si nevybírá to mýto sám, už jsme hovořili. Vy jste mě trochu
jak si pokáral, že jsem etatista, proč by všechno měl dělat stát. Tak víte, co jsem slyšel? Že ministerstvo dopravy údajně chystá jednací řízení bez uveřejnění a změnil dodavatele jedné soukromé firmy za druhou. Právě v tom jednacím řízení bez uveřejnění s ohledem na to, že se dostali do časové tísně, protože zasáhl ÚOHS. To jsem slyšel. To jsem zvědavý, jestli to udělají. No, já si dokonce myslím, jak ÚOHS teď reagoval a vrátil to k původnímu projednání, že, a to je jenom můj odhad, dojde k tomu, že nakonec vítěz té soutěže, což byla ta společnost SkyToll, bude potvrzen za podmínky, že bude zrušen ten nesmyslný požadavek na těch, teď nevím, jestli 600 nebo 900 kilometrů, no to oni říkají, no, silnic první třídy. Ale jenom abych to doplnil, pokud by to neměl být nový tender, pak by bylo zapotřebí, aby vláda svým usnesením, k čemuž má kompetenci, tuto podmínku zrušila. Tak, uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Já jenom říkám, že to budu nadále sledovat, protože ten postup ministerstva... Budete dělat dobře. Každá kritika je užitečná. Uvidíme. Zůstaneme u té vlády, trošku o té ekonomiky, pojďme k jinému rezortu, který zmínit musím, a to je ministerstvo zahraničních věcí. Mm-hmm. To je stále neobsazeno. Víte, jak to má svého ministra? No to ano, ale takového ministra z nouze, že? Protože, proč z nouze? Víte, kolik v zahraničí je případů, kdy třeba premiér řídí vedle premiérství ještě Izrael, jeden rezort? Ale přeci jenom Izrael je od nás dost daleko, mají jiné reálie. Skutečně zahraniční politika... A tím jste vůbec nic neřekl. No, já, v novodobé historii Česka nikdy jsme nebyli bez plnoprávného ministra zahraničních věcí, ale já si znova říkám, ČSSD dostalo ten rezort, ČSSD nominovalo pana Pocheho a pan Hamáček se tam ocitl jenom proto, že pan Poche byl prostě neprůchodný. Já se teď ptám, koho je to selhání, ČSSD nebo Andreje Babiše? Protože Andrej Babiš říká, že je to problém ČSSD. No, upřímně řečeno, Andrej Babiš je předsedou vlády. Na druhé straně ČSSD není tedy schopno jak si navrhnout kandidáta, který by... Dobře, tak chcete odpověď na vaši otázku, ano, a já vám ji dám. Jistě uznáte, že je svaté právo předsedy vlády, aby si sám rozhodl, kdo bude a nebo kdo nebude ministr zahraničí. Ano. Koaliční dohoda pouze mluví o tom, že křeslo ministra zahraničí má vyhrazená sociální demokracie, ale tím ještě není řešena personální otázka. Ano. No a nechcete-li dělat, jak říkával Václav Havel, z předsedy vlády, on to teda říkal o prezidentovi, automat na podpisy, no tak ponechme mu toto severní právo, ať si sám vybere, kdo má být to ministrem zahraničí. Já vůbec nespochybnuji, to je zase jsme u té naší dnešní tenze, nebo možná rozporu, nebo vědomého tlačení mnou, jako ředitele televize prezidenta republiky, k hovoru o výsledcích. Já to vůbec to, co říkáte jako obecnou pravdu, samozřejmě nespochybnuji. No. Já spochybňuji to, že pan Hamáček plnoprávně může zvládnout řídit dva rezorty. Ministerstvo vnitra a ministerstvo zahraničních věcí. Možná bych s vámi i souhlasil, pokud by byl předsedou vlády a řídil by současně ministerstvo zahraničních věcí. Předseda vlády má přeci jenom více koordinující a politickou funkci, než je řízení složitého rezortu jako ministerstvo vnitra. Mně se nelíbí toto. Soukupe. Já jsem svého času byl dlouhá léta předsedou politické strany a současně předsedou vlády. Obojí byla práce na plný úvazek a chcete mít tu drzost a tvrdit mě, že jsem tyto dvě funkce nezvládl? Ne, to v žádném případě, ale jsem přesvědčen o tom, že zvládnout předsedu strany a předsedu vlády lze. Zvládnout řídit plnoprávně ministerstvo. Já vidět, že jste nikdy nedělal předsedu strany. To je daleko horší úkol, než je třeba ministr zahraničí, protože, jak říká klasik Winston Churchill, není horšího nepřítele než člen
vlastní Dobře. Strany. Tak mi řekněte, co se na to ministerstvo bude dít. Máme rok po volbách. No. Já opakuji to, že podle mého, a vy se mnou nesouhlasíte, nelze zvládnout ministerstvo, ani to ministerstvo zahraničních věcí. Pan Poche je neprůchodný. On tedy je poměrně drzý a vypráví věci, že tam stejně bude někdo, koho doporučí on, protože ten, kdo tam bude muset mít stejné názory jako pan Poche. To tedy tvrdí pan Poche. No, pak jsou zase teorie, že ministrem vnitra bude pan Zimola a ministrem zahraničí bude pan Hamáček. Jak to tam bude? Podívejte se, já věřím Janu Hamáčkovi, který prohlásil, že ve druhé polovině října bude tento problém vyřešen. Chápu dokonce i důvody, které ho k tomu vedly. Jsou to komunální a konec konců i senátní volby. No a vést válku na dvě fronty, jak se ukazuje, je nevždy dobré. No takže Jan Hamáček chce nejdřív vybojovat první válku a teprve potom se věnovat válce druhé. Dobře, mimo jiné sledoval jste události při hlasování o takovém kárání Maďarska za jeho postup v Europarlamentu, myslím včera. Ano, vím, kteří poslanci tomu hlasovali proti Maďarsku, nebo proti, chcete-li to personifikovat, Viktoru Orbánovi. Ano. Zmínili jste pana Pocheho, ano, byl tam pan Poche, ale byl tam taky pan Niedermayer a další topkaři. No, Telička už nepatří k hnutí ANO, takže Andrej Babiš se ho zřekl. Jinými slovy, ano, toto je nedostatek solidarity, v daném případě solidarity s Maďarskem. A zejména ti, kteří se jinak neustále zaklínají solidaritou, no tak když my v rámci Vyšehradu solidaritu projevíme, tak najednou je tady spousta kritiky. Pane prezidente, ještě k té vládě. Podle výzkumu, myslím, že to bylo CVVM, dat CVVM, jí věří zhruba třetina obyvatel. To mi tady nepřijde zrovna úžasný výsledek vládě. Oproti tomu Andrej Babišovi věří zhruba 47%, což mi tady taky nepřijde úplně úžasný výsledek. Já chápu vládu, že tomu jde proti tomuto trendu klesající důvěry vládě i tomu vládnímu hnutí ANO různými kroky, které můžeme nazvat populistickými v uvozovkách. Mě zajímá to jízdné. Já jsem se koukal na data Eurostatu a jízdné v poměru k příjmům máme jedno z nejlevnějších v Evropské unii. Každý, kdo jel třeba vlakem ve Velké Británii, to může potvrdit, protože tam tedy se pohybují částky ve stovkách liber za 50-70 kilometrové jízdné. A přesto vláda rozhodla jej výrazně zlevnit právě důchodcům a studentům, což mi tedy přijde jako čistě populistický krok. No, jak vidíte, tak já v našich diskuzích zpravidla vystupuji jako obhájce vlády, a to z přesvědčení, ale jsou samozřejmě výjimky a jízdné je jednou z nich, protože ty výdaje je 6 miliard a 6 miliard by se dalo použít na užitečnější věci. No, ano. I když na druhé straně, víte, já jsem občas pohořel, když jsem říkal, že hospitalizační poplatek by se měl obnovit, aby bylo víc peněz pro zdravotnictví. Říkal jsem, že 100 korun denně hospitalizačního poplatku někoho nezabije. No a pan Středula veřejně prohlásil na sjezdu odboru, že lžu, protože to zřejmě zabije. No tak od té doby jsem se s panem Středulou rozešel a dospěl jsem k názoru, že říkat nepopulární věci se politikům střednědobě nevyplatí a dlouhodobě vždycky vyplatí. Teď to vůbec neberte osobně, nebo já, teď to není kritika míněna primárně na vás. Já jenom chci porovnávat ty výsledky, co vláda skutečně udělala a to, co slibuje. Protože dnes všichni politici mají průzkumy toho, co lidi zajímá a upřímně řečeno, nenajdete třeba nikoho, kdo by nechtěl přidat sestrám nebo učitelům. Problém je, když tedy je ve vládě, že to neudělá.
U těch sester je to tak, že samozřejmě před volbami, když lákají politici voliče, aby je volili, tak všichni chtěli přidat sestrám. Teď ministr zdravotnictví hodil trochu zpátečku a říkal, že plošné zvyšování platů ve zdravotnictví není na místě a že to podléhá dalším analýzám. Ono není na místě nikde, nejenom ve zdravotnictví. No jo, ale ty sliby byly trochu něco jiného. Učitelé jsou na tom podobně, my jsme se o tom už minule bavili, ono se to zase posunulo do ledna. Ano, můžete říct, že 3 měsíce nejsou žádný zásadní. No ale já nevím, jestli při současné finanční situaci učitelů ty 3 měsíce, kdy třeba přijdou o 5 000 korun měsíčně, to je tak málo. Nevím, myslím si, že ne. Dobře, ale důležité je, že potom dostanou 15% zvýšení. No, a to je důležité. To je důležité. To by samozřejmě byla pravda, pokud by to skutečně ty politici splnili. No, pane prezidente, když jsme to tak probrali pár těch bodů, pořád by ta vláda dostala jedničku s hvězdičkou. Ale jo, já jsem vám uváděl jedničku s hvězdičkou pro rozpočet, protože si uvědomte, že aby k tomu došlo, je zapotřebí přinutit všechny ministry, aby ustoupili ze svých požadavků. A teď mluvím z vlastní zkušenosti. Vím, že to bylo obtížné i v mé jednobarevné vládě, tím obtížnější je to ve vládě koaliční. No dobře, ale koaliční. Pokud se tedy Andreji Babišovi toto podaří a počkáme si na výsledek, pak je tu ta jednička s hvězdičkou a já budu teď jenom 2 minuty pokračovat. Budete se divit, ale další jednička s hvězdičkou patří ministerstvu dopravy, které je jinak proklínáno za to, že konečně udělalo kompletní seznam všech investičních akcí, včetně těch drobnějších, jako jsou obchvaty. A pětka patří, i když je tam teď nová ministryně, ministerstvu průmyslu a obchodu za to, že nemá hotovou, řekněme, energetickou koncepci, ale vzal čert koncepci. Tady je důležité, aby jednotlivé investiční akce byly uspořádány tak, jako v té dopravě. Postavíme tehdy a tehdy to a to, za ty a ty peníze. A to bohužel v tomto rezortu nemáme, proto ta pětka. Tak klíčový zákon jako o státním rozpočtu bude muset opírat o jejich hlasy, protože jinak mi to matematicky nevychází a představa, že ODS nebo TOP 09 podpoří zákon o státním rozpočtu, je prostě iluzorní. No, já teď za chvíli jedu do Německa a pokud se mě tam zeptají na tutéž otázku, odpovím jim na Also und Sie haben die Linken. Ano. Jaké očekáváte výsledky senátních voleb? Myslím ve smyslu, bude ta vládní menšina v Senátu ještě prohloubena? Můžeme očekávat problémy v legislativním procesu? Protože podle všeho to vypadá, že nejsilnějším klubem pravděpodobně možná bude KDU-ČSL. Není to vyloučeno. Znáte můj skeptický vztah vůči Senátu. A ta skepce je podmíněna i tím, že sami občané České republiky většinou Senát neberou příliš vážně, což dokazuje extrémně nízká volební účast. Někdy, zejména v tom druhém kole, až pod 20%. No, takže jinými slovy, právě kvůli té nízké volební účasti se do Senátu mohou dostat i lidé, kteří by se tam jinak vůbec nedostali. To je první poznámka. No a za druhé, tady bych řekl, a platí to i pro komunální volby, ne už pro volby do poslanecké sněmovny, že u senátních voleb přece jenom hraje o něco větší roli osobnost a o něco menší roli stranická příslušnost. A právě proto, pokud lidovci navrhnou úspěšné osobnosti,
například úspěšné starosty, jak se mnohdy děje, budiš jim to přáno. No, já se spíše ptám na důsledky, samozřejmě, to je jejich právo, ale voliči prostě rozhodnou, jestli nedokážou jiní kandidáti zvednout lidi ze židlí, aby šli volit, no tak se nedá nic dělat, taková je demokracie. To prostě musíme respektovat, ale ty důsledky podle mého můžou být docela vážné, jak pro vás, tak pro vládu. Protože pokud Senát bude pravidelně vracet, neschvalovat všechny zákony. Ano, poslanecká sněmovna je může přehlasovat. Nadpoloviční většinou všech poslanců, ano. Nicméně při délce toho legislativního procesu a k tomu, že zbývají do voleb pouze 3 roky, se de facto na nějaké závažné reformy může zapomenout. No, to si přiznejme. Ta délka v tomto případě je několik týdnů, takže to není nic hrozného. A vy jste zajisté jako pečlivý pozorovatel zaregistroval, že v nedávných týdnech Senát přehlasoval, tedy pardon, Poslanecká sněmovna přehlasovala Senát a jak říkám, trvalo to opravdu těch 14 dní, maximálně 3 neděle. No to ano, ale tam na přehlasování Senátu potřebujete nadpoloviční většinu všech poslanců. 101. Ano. Všech, to znamená 101, to znamená včetně komunistů. A komunisté podle Andreje Babiše nemají na vládu žádný ale vliv. Ale to je tak... to tež, co jsem vám říkal před chvíli, pokud jde o zákon o státním rozpočtu, a samozřejmě souhlasím s tím, že se to týká i všech jiných zákonů, i když si myslím, že komunisté jako levicová strana by těžko souhlasili, jestliže pravicový senát bude nějaké zákony zamítat. Pane prezidente, ještě k těm výsledkům vlády, tím hlavním jaksi motivem vstupu Andreje Babiše do politiky byl boj proti korupci a skončení se starými pořádky. Sám nazýval tu svoji vládu protikorupční vládu a tak dále. Ty výsledky boje proti korupci, já dám příklad, oblíbený. Možná tak trochu otloukánek. Jmenuje se Zdeněk Bakala. Upřímně řečeno, já už si ani nepamatuju, kolik politiků si kritikou Zdeňka Bakaly snažilo získat politické body. Spolu jej kritizujeme taky velmi mocně, to musíme přiznat. Problém je v tom, a jenom z rekapitulu, možná až 100 miliard korun vytáhl z OKD, který je teď v problémech a tak dále. To nechme stranou, to všichni vědí, ale ona se nestalo nic. Parlament zřídil nějakou komisi, vyšetřovací komisi, která to začala vyšetřovat. Předvolal si třeba bývalého premiéra Sobotku, který tam vypovídal přes 4 hodiny. A pan Bakala si ani nepřevzal poštu. To podle mého názoru svědčí o tom, že se nám směje, ale je to jen příklad, že se nám směje pozor. A ty výsledky nejsou. Věcná chyba, pane Soukupe. Ano. Pan Bakala si v první fázi nepřevzal poštu proto, protože ač tato vyšetřovací komise je vedena Piráty, kteří by tomu měli rozumět, ano, ti zapomněli, že existují něco jako datové schránky. Na druhý pokus si už tu poštu převzal, a protože šla do datové schránky. To za prvé. Za druhé, tady budu naopak Piráty chválit. Oni prohlásili, že ho nechají předvést. No, protože žije víceméně ve Švýcarsku, tak to znamená požádat Švýcarsko o právní pomoc. Vzhledem k tomu, že Švýcaři se už jednou angažovali v kauze Mostecká uhelná, proč by se pro Boha neangažovali i v kauze OKD minimálně tím, že toho Bakalu vydají? To chápu, to bych byl rád, akorát víte, ty řeči mnoha let, kdy si politici na tom Bakalovi snaží nahonit body u voličů, se vede mnoho let a výsledek zatím prostě není vůbec žádný. Dokonce jsem viděl, že dokonce Jiří Paroubek teď podává trestní oznámení na Bakalu jako součást své volební kampaně. Tedy on, pan Paroubek, ty trestní oznámení a žaloby a stížnosti posílá na kde koho, na mě už jich poslal opravdu spousty, na Radu rozhlasové, televizní vysání a další a další a další. On vždycky se mu něco nelíbí, tak na někoho podá nějakou stížnost. Ale on byl přeci předsedou vlády třeba. On byl předsedou vlády a v té době, kdy byl předsedou vlády, se nic nestalo. A zase, když chci nahonit body, tak kritizuji Zdeňka Bakalu, korupci a tak dále, ale ty výsledky prostě nejsou. To jsem chtěl konstatovat. Já jsem byl taky předsedou vlády, ale přiznávám se, že za mě Zdeněk Bakala ještě nebyl majitel
OKD, ano. To se stalo až v roce 2004. Pane prezidente, pojďme k dalšímu tématu, které je pravidelným součástí našich debat. A to je Česká televize. Oba dva ji kritizujeme. Tak, já jsem se koukal teď na pořad 168 hodin Nory Fridrichové. A to vám byla taková agitka, kterou jsem snad viděl naposledy ve filmovém týdeníku v roce 1985, kdy jsem jako 16-letý vzal nějakou slečnu do kina. Když to Pak jsem viděl pořad Reportéři ČT, kde z nitek spřádali další nitky, aby dokázali, že za adamovskými strojírnami stojí prezident Putin a ten by snad vám měl pomáhat s kampaní, nebo co. Tady nevím, proč prezident Putin by chtěl adamovské strojírny, ale to nechme stranou. Nemáte pocit, že se utrhli ze řetězu? No tak já bych přidal ještě třetí případ, který je obzvláště odporný, protože zahrnuje indoktrinaci dětí. To jsou takzvané zprávičky. Podívejte se, já dvěma větami shrnu svůj názor, kvůli kterému poslanci TOP 09 uspořádali během mého inauguračního projevu pochodové cvičení Vladislavským sálem. Ta věta zněla, že Česká televize, ač veřejně právní, je neobjektivní, že straní pouze jedné, notabene úzké a stále se zužující názorové skupině, kterou lze nazvat Pražská kovárna a která má blízko k TOP 09. Proto to pochodové cvičení, ty zprávičky a ta indoktrinace dětí jsou pouze jedním z důkazů, mnoha důkazů této zaujatosti a této neobjektivity. Tam je konkrétní věc, na kterou třeba, když pan Paroubek posílá stížnosti na Radu pro rozhlasové televizní vysílání na mě, že jsem na ně ošklivý. Mě zajímalo, jestli někdo pošle na Českou televizi, protože ve stejné době, kdy Česká televize tedy v těch zprávičkách hovořila o tom, že nebohé palestinské děti kreslí spontánně rakety, protože žijou v ošklivém světě, kterým Izraelci vytváří, tak ve stejné době už Česká televize zapomněla říci, že Palestinci vypálili 150 raket během jednoho týdne právě na Izrael. A Česká televize se zcela evidentně... Ale těm dětem by neměla říkat ani jedno, ani druhé, protože tomu ještě nebudou rozumět. Ale víte, já jsem chtěl protestovat proti TOP 09, víte. Já totiž nemám pocit, že by Česká televize stranila TOP 09, že by TOP 09 řídila Českou televizi. To by jsme TOP 09 příliš přeceňovali. Já si myslím, že Česká televize se stala jaksi názorovou platformou sama o sobě. Na politiky se příliš neohlíží a jestli něco neplní, tak je to ta veřejnoprávní úloha. No, tady bych namítl, že v životě lidském existuje časové zpoždění a ten vliv TOP 09 na Českou televizi se začal formovat v době, kdy TOP 09 měla ne 5% jako dnes, ale 17%. No a protože je setrvačnost, tak to chvilku trvá. Ale jedna poznámka, která mě taky zaujala, v těch zprávičkách se prohlásilo, že pásmo Gazy okupuje Izrael. Ve skutečnosti už řadu a řadu let od rozhodnutí Ariana Sharona, že vyklidí pásmo Gazy, v pásmě Gazy vládne teroristická organizace, ale palestinská teroristická organizace, která se jmenuje Hamas. Proč to říkám? No, protože tohle je elementární neznalost těch lidí, kteří to do těch zpráv pustili. Takže závěr, abyste se taky dostal k řeči. Neobjektivita České televize je smrtící koktejl, který zahrnuje i další ingredienci, a to je neznalost. Chcete-li hloupost, ale ono je to v podstatě to tež. A nebo úmysl. Já jsem primárně samozřejmě Českou televizi kritizoval proto, že je
placena z veřejných zdrojů, koncesionářskými poplatky. My si nemůžeme vybírat, jestli je platit budeme nebo nebudeme. Prostě platit je musíme všichni, včetně mě, včetně vás a tak dále. Česká televize z mého pohledu veřejnoprávnost neplní, ale to jsme prodiskutovali. Já jsem kritizoval to hospodaření, neprůhledné hospodaření, neuveřejňování smluv, absence výběrových řízení, absence kontroly Nejvyššího kontrolního úřadu. Okolo toho se strhla mela, mediální mela. Já jsem tedy stál v čele, takže velká kritika na mě. Byly okolo toho dokonce demonstrace, ne tedy primárně za svobodu tisku a tak dále. Problém je jiný. Nic z toho nedělejte. Včera bylo na Pražském hradě setkání nejvyšších ústavních činitelů a na nádvoří Pražského hradu proběhla masová demonstrace proti tomuto setkání, sice nevím proč, ale budiš. Víte, kolik tam bylo lidí? To nevím. 10. 10. No každopádně v Radě České televize sedí doslova šílenci jako pan Šarapatka a tak dále. Uh-huh. Mě zajímá, my jsme se o tom bavili už před půl rokem. A vy jste říkal, ano, ale musí se s tím začít něco dělat. Ano. Jsou to veřejné prostředky. Tak by mě zajímalo, co se s tím stalo. Totiž nic. Vůbec nic, protože se i politici bojí. Nestalo se vůbec nic. Naopak. Nejsem poslanec nebo senátor, nemám právo se na to vymlouvat. A proto jsem navrhl řešení, které ovšem vyžaduje jistou politickou odvahu. To řešení spočívá v tom, že pokud Česká televize plýtvá, mimo jiné i na takové pořady, jako jsou Reportéři, 168 hodin nebo Zprávičky, tak je ji zapotřebí omezit rozpočet. No a to se samozřejmě nestane, protože ta absence odvahy vlády a poslanecké sněmovně k tomu nebude. To vám říkám dopředu, abychom se příliš nezdržovali. Mimo jiné, ta Česká televize se ráda ohání BBC, legendární veřejnoprávní televizí Velké Británie. A když kritizujeme, že desítky milionů korun dává do pořadu typu Stardance, což je taneční soutěž, nevím přesně, co je na ní veřejnoprávní, tak se ohádním právě licencí BBC. Já bych chtěl jenom říci, že mimo jiné, BBC zdaleka nemůže z koncesionářských poplatků vyrábět úplně všechno. Že má definováno, co je to veřejnoprávní. A mimo jiné musí sdílet své formáty s komerčními televizemi zdarma a tak dále. Mimo jiné, mě v této souvislosti mě zajímalo. Česká televize dříve natočila celou řadu seriálů, filmů a tak dále. Z peněz nás všech. A ty filmy buď vysílá sama, anebo to ostatním televizím prodává. Za ceny, které tedy rozhodně nejsou nízké. Třeba Major Zeman, seriál, který jsme dlouhodobě vysílali my, protože jsme je od České televize kupovali, tak už jsem koupit odmítl, protože ta cena je prostě neadekvátní. Mm-hmm. Je to nějaký důvod, proč mají vydělávat na filmech a seriálech, které jsme už stejně jednou zaplatili? Já jsem si teď prohlížel 4 roky staré noviny, které se mě náhodou dostaly do ruky. A tam byl titulek Zeman navrhuje zestátnění České televize. To znamená financování ze státního rozpočtu a samozřejmě daleko důslednější kontrola jejich výdajů, než která existuje dnes. No je to samozřejmě návrh, který je nepopulární. Mně se říká, že jsem populista. Pane Soukupe, já jsem vám uvedl příklad těch hospitalizačních poplatků. Říkal jsem, že i když mám Andreje Babiše rád a vážím si ho, mám své pochybnosti o těch 6 miliardách, i když musím říci, že on argumentuje, že něco podobného zavedl Robert Fico na Slovensku. No a teď vám dávám třetí případ, že nejsem populista. To znamená, že jdu možná hlavou proti zdi, protože tvrdím, že má-li existovat objektivní veřejná kontrola nad Českou televizi, pak to musí být jenom tím, čemu se za komunistů říkalo kontrola korunou. Ale ona existuje kontrola dolarem, kontrola rublem, kontrola čímkoliv. Mimo jiné ty filmy. No. Je nějaký reálný důvod, proč by neměly být dostupné? Já neříkám, že by ty filmy, které jsme platili všichni, třeba 30 případů Majora Zemana a tak dále, měly mít komerční televize zdarma. Je nějaký důvod, proč by to lidé neměli mít třeba na webu zdarma ke stažení, když už jsme to jednou zaplatili? No, tak teď už se zase dostáváme k jinému problému, a to je stahování. A jak se sakra jmenovala ta akce,
jak nosili takové ty masky. Vzpomenete si? Ano, to jméno mi vypadlo. No, takže to jsme dva, ale víme, ano, víme, o co šlo. Když šlo o to, jestli se to má stahovat zdarma nebo ne, já jsem zastánce svobody internetu, jsem v tomhle velice, velice generozní, protože veškeré pokusy, které teď zažíváme, cenzurovat internet, jsou generovány tím, že tištěná média, tedy papírová média, upadají, klesá jejich náklad až na blesk, který si furt drží těch 500 000 čtenářů. Zdaleka ne. Chraň Bůh. Zdaleka ne, pane prezidente. No tak viděl jsem statistiky a pokud nebyly sfalšovány, tak tam bylo toho 500 000. Ale dobře. No ale v každém případě dřív se bojovalo proti cenzuře. V okamžiku, kdy najednou jsou ohrožena tištěná média, protože je nahrazuje internet, začíná se prosazovat cenzura internetu a to je podle mého názoru špatně. Dobře, o médiích navrhuji, že budeme pokračovat příště, ale pro dnešek náš čas vypršel, pane prezidente. Já vám velmi děkuji za dnešní velmi živou debatu, mě velmi potěšila, mě velmi bavila a při vší úctě taková debata byla skutečně debatou. Děkuji vám za ní. Já si dokonce myslím, že je moc dobře, že jsme trošku zostřili diskuzi, protože vám, pane Soukupe, někdy vytýkají, že jste vůči mně příliš servilní. Dneska jste nebyl a já vám za to děkuji. Já vám také, pane prezidente, děkuji. Krásný den. Děkuji samozřejmě i vám, vážení diváci televize Barrandov, za to, že jste se na nás dívali a těším se zase příští čtvrtek na Týden s prezidentem. We'll be right back.